Hello everybody! Zdravím všechny příznivce anglické výslovnosti. Už dlouho jsme nepracovali s fonemickou tabulkou, takže jsem si ji dnes pro vás připravila. A budeme se věnovat opět samohláskám, tentokrát ale všem samohláskám. Takže pokud se podíváte na horní část tabulky, můžete si spočítat, že pro britskou angličtinu máme celkem 20 samohlásek. Vowels, Samohlásky jsou rozdělené na jednoduché hlásky a dvojhlásky. Jednoduchých samohláskových fonémů máme celkem 12. Jednoduché samohlásky se nazývají v angličtině monophthongs. Trošku terminologie, ale ta vám určitě neuškodí. So these monophthongs. A potom máme osm dvojhlásek. To jsou tedy kombinované zvuky, jak vidíte, skládají se ze dvou jednoduchých hlásek. A jsou to tedy takzvané diphthongs. Eight diphthongs. A důležitá poznámka je, že samohlásky jsou vždy znělé. Voiced. Voiced. Znělé samohlásky. Já vám dnes chci představit trošku něco jiného, s čím jsme ještě nepracovali. A sice klíčová slova pro každou samohlásku. Určitě víte, že jsem v minulosti samohlásky nazývala řekněme tradičním způsobem. Řekla jsem například, toto je dlouhé i, long E, nebo toto je otevřené e, open e. Nebo například zde bych mohla říct, že je to dlouhé a, long a. Tak tu samohlásku můžeme popsat. A víme, stále platí to, že zde jsou přední hlásky, front vowels, a zde zadní hlásky, back vowels, uzavřené samohlásky, Close vowels a otevřené samolásky open vowels. Určitě pamatujete, že jsem vysvětlovala, že si můžeme představit, že toto jsou ústa, přední část úst, zadní část úst, ústa uzavřená, ústa se otvírají. Front vowels, back vowels, close vowels, open vowels. Proto například zde máme otevřené E, open E. Jak jsem již podotkla? Místo tradičního popisu jednotlivých hlásek podle toho, zda jsou krátké, dlouhé nebo jednoduše na základě toho, jak zní, můžeme mít i klíčová slova, kterými můžeme tyto samohlásky nazývat. Ke každé samohlásce, tedy ke všem těmto 20 samohláskám, máme vždy klíčové slovo a tím můžeme tuto hlásku prezentovat. Namísto toho, abych tedy řekla například dlouhé i, tak můžu říct: Toto je hláska fleece. Fleece, protože ve slově fleece se tato hláska vyskytuje. Jsou to slova, která se používají například při výuce výslovnosti v zahraničí. Setkala jsem se s tím na kurzu výslovnosti v Londýně. Je to tedy něco, co je určitě dobré znát, abychom tím nebyli zaskočeni. Že neuslyšíme například uh, Well, this is an open E. Ale uslyšíme třeba uh, This is the trap vowel. Ano, protože pro otevřené e máme jako to reprezentující slovo, klíčové slovo, lexikální set máme trap. Možná byste někdy čekali typičtější slova reprezentující jednotlivé zvuky, nebo slova známější, ale tato slova byla vybrána tak. Aby se nemohla snadno splést s, jiný, s jiným podobně znějícím slovem, který by už ale reprezentoval jinou samohlásku. Já vám nyní ke každému fonému přečtu to klíčové slovo, takže je budete mít najednou, můžete opakovat a poslouchat, naopak můžete si poslechnout a zopakovat, a následně si ještě ke každému dáme nějaké příklady. Budeme se věnovat pouze samohláskám. Slíz. Kit. Foot. Goose. Dress. Nurse. North. Trap. Strut. start lot near cure square face choice price goat mouth Nyní jsem tedy přečetla. 19 ne 20 klíčových slov, ke každé samohlásce jedno. A tímto slovem můžete to, tuto samohlásku označit. Můžete například uh, se zeptat, mohla byste mi něco říci o trap, samohlásce o, o samohlásce trap? Nebo budeme si dnes povídat o samohlásce strut? V angličtině to řeknou jednoduše: This is the trap vowel. This is the strut vowel. This is the nurse vowel. A můžete se setkat i s tím, že tu samohlásku budou nazývat pouze tím slovem. Nebudou tedy říkat the trap vowel, the strut vowel, uh, the nurse vowel, ale jednoduše řeknou pouze trap, strut, nurse. Určitě jste si všimli, že když jsem četla klíčová slova k jednotlivým hláskám, přeskočila jsem tento symbol. Jsem si jistá, že moc dobře víte, že jde o hlásku švá. A vzhledem k tomu, že tato hláska má již svoje jméno a také, že je velmi výjimečná v tom ohledu, že není nikdy přízvučná, tak k hlásce švá žádné klíčové slovo není. Řekla bych ale, že ani není potřeba, protože, jak jsem ji řekla, jako jediná hláska má své jméno. Je to tedy švá. Pojďme zpět. A nyní si ke každé hlásce, kromě toho klíčového slova, řekneme ještě další tři krátká slova, příklady, kde se tato hláska vyskytuje. This is the fleece vowel. Fleece. Sleep. These. Key. This is the kids vowel. Bit. This English. This is the foot vowel. Foot. Butcher. Good. Put. This is the goose vowel. Goose. True. Two. Through. This is the dress vowel. Dress. Step. Many. Head. This is the nurse vowel. Nurse. Purse. Nervous. Bird. This is the North vowel. North Broad Door Ball. This is the trap vowel. Trap Back Cat Dad. This is the strut vowel. strut cop mug love This is the start vowel. start palm father far and This is the lot vowel. Lot. Spot. Odd. Nok. Výborně, toto byly jednohlásky nebo jednoduché samohlásky, těch je 12 v britské angličtině. Podívejme se ještě na osm dvojhlásek, diphthongs. Opět ke každé, jak už víte, máme klíčové slovo. Já ho ještě jednou přečtu a pak si dáme tři a další příklady. This is the near vowel. Near. Here. Year. Beer. This is the cure vowel. Cure. Pure. pure. pure tourist. This is the square vowel. Square. There. Bear. Pear. O těchto třech dvojhláskách si někdy v budoucnosti určitě ještě popovídáme. Jsem si jistá, že mnozí z vás vědí, že v dnešní britské angličtině a můžeme tyto samohlásky dvojhlásky vyslovovat i jinak. Například dvojhlásku U velice často dnes nahrazuje hláska north. A vidíte, zde už aplikují uh, představenou terminologii do praxe. Namísto shua uslyšíte mnoho Britů, kteří budou říkat show. Namísto tourist můžete slyšet, že budou říkat tourist. Stejně tak dochází ke změně ve výslovnosti i u této dvojhlásky, ale o tom až někdy příště. Pojďme si to dokončit. Nyní máme trojici dvojhlásek A, OJ, I, které končí na I. Ještě bych upozornila, co se dvojhlásek týče. Vždy si uvědomte, přestože se skládají ze dvou částí, tak ta první část je Trošku delší. Říká se většinou, že ta proporce je 60 k 40. Je to tedy něco jako IA, e, EA, ej, OJ, AI, AU. Pozor, nejsou obě části stejně dlouhé. Pojďme si doplnit zbytek příkladových slov. This is the face vowel. Face Chase Take Lake This is the choice vowel Choice Noise Boy Toy This is the price vowel price like my i this is the goat vowel goat home low no and finally this is the mouth vowel mouth now house count máme hotovo představili jsme si 20 samohlásek s příkladovými slovy a hlavně s klíčovým slovem které každou samohlásku reprezentuje můžete tedy vždy tuto samohlásku nazývat pomocí klíčového slova co se týče souhlásek kterých máme 24. K ním taková klíčová slova neexistují, nicméně můžeme si o nich také někdy popovídat, protože i tam je logické členění a rozhodně stojí za to jim věnovat pozornost. Tak někdy příště. Mějte se krásně a nezapomeňte, že i na výslovnosti záleží. A neb, správná výslovnost je vaše dobrá vizitka. Bye for now. See you later.